Vítejte v Bejváku, kam si pravidelně zvu zajímavý hudební hosty na krátký pokec, ale hlavně, aby jsme si spolu zahráli nějakou písničku. Mým dnešním vzácným hostem je zpěvák a kytarista kapely Vypsaná Fixa Mardí. Čau. Čau. Vítej v Bejváku. Řekni mi, jak to teďka zvládáš v téhle šílený době? No, tak jsem zavřený doma. No. Probíhá distanční výuka. Aha, takže ty máš kolik dětí? Já mám jedno. A v který třídě? V šestý. Já mám v první teďka kluka a to docela to byl mazec ta distančka, takže... Já jsem jako na konci už svých sil, jakože už ta šestá třída je prostě vrchol mých možností. Najednou se probírá celá hustota, že jo. Nejseš ty učitel, ale náhodou? No, měl jsem být učitel, čeština, dějepis, ale jako fyzika, biologie, chemie. Jasně. Prostě prožívám teďka vlastně znova takový ty stresy, který jsem prožíval na té základce, protože se to snažím vysvětlit svý dcerce, která bohužel je po mně dost jako v tom. Bohužel jo, říkáš. No, jako fyzika, matika, chemie, to tam jako moc nejde. Já jsem kvůli tomu šel na vojenskou hudební školu, protože vojenská to je v pozovkách, ale hlavně hudební, že? A říkám, máte tam matematiku a chemii a oni ne, tam, a já říkám, tak tam jdu. No a s kapelou jak jako se scházíte, nebo aspoň komunikujete, voláte si, nebo něco podnikáte směrem k fanoušku? Ale abych řekl pravdu, tak vlastně jsme se teďka po měsíci viděli s Petersem, šli jsme spolu na oběd a seděli jsme sami v hospodě. Byla to dost jako depka. Mejňák je v tajemné vesnici v jižních Čechách. Jasně, ten se pomluvil. Ten se postihoval, my vlastně ani přesně nevíme, jak se tam jmenuje. Jo, a nebyli jste u něj ještě? Ještě jsme tam nikdy nebyli, takže tam bydlí dlouho, ale ne? Bydlí tam už asi 6-7 let a je to taková jako vesnice paní Kolombová. A Mejla je v Praze. A vyhlížíte k létu nějak, jako aspoň k festivalu? No, modlíme se, takhle modlíme se, no. Že to třeba nebudou ty super obří, ale aspoň, aby jsme mohli vyjet a hrát. Aspoň pro těch, dejme tomu, aspoň kdyby bylo těch 300 lidí, no, kdyby povolili. Já tomu rozumím, no. A teď už se mě, jako bych se chtěl zeptat na tuhletu věc, když už jsme tady v Bejváku a budeme spolu hrát, nebo zahráli jsme si, proč tahle věc, proč zrovna vlastně Pavel Bobek a Ouruby, protože je to asi rok, co jsem tě zval do svého pořadu a ty si říkal, že nejdřív nevím a pak říkal, anebo že bych si zaspíval tuhle písničku. No, já ji mám hrozně rád, líbí se mi ten text a celková nálada té písně a v podstatě je to taky jako, vlastně taky jako country, nebo je to určitě country a vlastně moje máma to byla Beatlesačka, nebo je Beatlesačka a Stoney a Beatles a můj táta, ten už je teda bohužel po smrti, tak ten byl velký příznivec country a pak se od nás odstěhoval a odvez všechny countryové desky se sebral a odvez a já jsem to vždycky jako spojený, že jsem na něj byl jako trochu nasraný kvůli tomu, že odjel a tu country jsem jako neměl rád, jako jsem ho... Kvůli němu trošku? No, trošku kvůli tomu jsem vlastně ho jako okamžitě jsem to dával pryč. No tak jo, možná proto punk rovnou, ne? No ale pak jsem pár věcí jako je Johnny Cash zaslech a začal se mi to líbit, prostě kus toho od sebe mě je a vlastně se mi dobrý country líbí, takže prostě tohle se mi líbilo a vždycky jsem si to pouštěl někde v jukeboxu ve 3 ráno a třeba 5krát za sebou a ta písnička se mi prostě líbí. No, no tak pojďme se mrknout společně na to, jak se nám to povedlo. Mám naději, že uslyšíš mé tiché volání. Stín už padá na zdi bílé, nic mu nebrání. Já tuším, že jsi hezká, jak bývala stolikrát. Nechtěj mi lásku brát. Já nevymysleloval tu ten prstem někdo pív. Mě učil jen střílet, jenže druhý střelil dřív. A nevím sám, je-li psáno živořit či žít. Blízku tě mít. Je zázračné to vědomí, že ještě vůbec bdím. Že tím, co je muž, že
nesmírná, když odvážím se přát. Oruby, nechtěj mi lásku brát. Proč utápíš se do mlhy, snad nechystáš se jít? Nechápu, proč po létech se zase slyším klid. Jen ruku vstáhnu za tebou, když nemůžu už vstát. Poruby, nechtěj mi lásku brát. Žil bych rád. Je tu část s dotazy od diváků, možná divaček, tak pojďme do toho, já ti tady s dovolením začátu. Tak pojďme. Jak jsi se dostala k jazzové hudbě? Počkej, ne, to je do jiného dílu, sorry. No jinak, jak jsi se dostala k jazzové hudbě, kdybych se ti zeptal? No naštěstí nějak a... Naštěstí ne? Vybavuje se mi takový film 24 hodin non-stop party. Znám, skvělej. Kde vlastně tam nějaký hrdina řekne jazz, to je poslední ostrov lidí, který neumějí hrát. Jo, jo. A já spíš jako tíhnu k tomu filmu, k té hudbě, takže jazz je mimo. Když jako už o tom mluvíme, tak mně se líbí ten muzikantský vtip, jaký je rozdíl mezi rockovým a jazzovým kytaristou, jestli víš. Ne. Rockový kytarista hraje 3 akordy celý život pro 10 000 lidí, ale jazzový kytarista hraje celý život 10 000 akordů, ale pro 3 lidi. Tak podívej, hele, tady pro tebe teďka, jo, píše Martina ze San Piega. Mimochodem, kdo ti stříhá vlasy? Tak. Nikdo. Tak jdeme dál. Nikdo. A to necháváš růst a pak prostě takhle to nějak bouchneš dveřma, ono to opadá, nebo? No, teď jsem tam dlouho nebyl a myslím si, že spousta lidí je na tom vlastně stejně teďka. V kadeřnictví. Aha. No, ale některé lidi nemají problém s tím mít účes i v době, kdy nesmíš do kadeřnictví, no, naprosto teď... perfektní. Tak, tvoje nejoblíbenější kapela a nejoblíbenější písnička, Lukáš z Letohradu se ptá. Vyvaro. Kapela, no tak to je jasný, ne? Tak Pixies, jo, já jsem věděl. Pixies, no. Cure. A co máš třeba od Cure? Friday I'm in Love. Hele, já nejradši měl... Boys Don't Cry. Boys Don't Cry, jako to byla taková první věc, co jsem o nich slyšel. Tak to je taková iniciační záležitost. A teď ještě jeden dotaz, mimochodem pište nám dotazy, pokud chcete a slyšet a dozvědět se nějaký zajímavý věci. Dáša z Bruntálu. Ha! Holíš se? Holíš se? No. Teď je otázka, kde, no, to je jedno. Ale seš jako pozor, seš oholen. Holím se. Občas se oholím. Teď jsem v listopadu zkusil ten November. No, přišel, tak jo, tohle, jsem, no, jak jsem, Jirky. No, jak jsem doma s tou dcerou na distanční výuce, tak jsem za ní přišel a ona mi řekla, tati, fakt, to prosím tě nedělej. Mě jednou zavolala Zemánek, jestli nepřijdu s nějakýma kapelama takhle prostě a že se budou dělat knírky a mě nerostly jako fousy a to bylo asi, když mi bylo 35 ještě furt. No. A pak mi jednou řekl Rostě Nováku z Laputiky mladší, říkal, hele, budeme fotit na desku a asi měsíc předtím mi poslal SMSku Nehol se. No. A já říkám, kam tím míří a normálně od té doby mám jakoby takovýhle strinč nějaký, ale myslel jsem si, že mi taky nedostal. Tak to byly dnešní dotazy. Tak to byl dnešní Bejvák, jehož hostem byl Mardi z kapely Vypsaná Fix a Mardi, díky moc. Taky díky a díky všem tvým kámošům z kapely, že to se mnou přežili. Přesně tak, chtěl jsem poděkovat, udělal si to za mě, mojí skvělý kapele, díky, že jste na to provodili, kluci, a děkujeme hlavně vám, že jste se dívali. Buďte tady s náma, přijďte příště zase do Bejváku, mějte se, buďte na sebe opatrný. Čau.